Ahoj, pět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Beholder. My budeme pokračovat v pozorování tady sousedů a nějaké ilegální protistátní činnosti, která by mohla znamenat něčí zatknutí. Uvidíme, zase někdo takový najde. Každopádně máme několik útočných úkolů tu máme několik. Máme tady doklady, prosím. Papers, please. Musíme je dát Shimrovi. Ty už je máme, ty doklady vyloženě? Doklady máme, ano, máme. Takže musíme dát Shimrovi, výborně. Musíme najít pro Martu doktora, což bude Aloysius asi. A máme ministerstvo pořádku. To je ten Klaus, jasně. Vystěhování, máme tu skvělou nabídku a to je to konzervované jídlo, což bude docela problém asi, a máme tu chybějící brýle našeho archiváře. Mark Ranek mě požádal, abych našel jeho brýle, jako by to byla moje chyba, že je ztratil. Dobrá, a tady jsou i splněný úkoly, kurně, to mohli udělat teda trošku líp. Scrollovat nekonečně, mohly být záložky usplněno, nesplněno, to je jedno. Jo, je nelegální nosit džíny, no tak to snad, že nemáme na sobě džíny, snad máme mančestráky. Dobrá, co teďka za kým, kam půjdeme? Tady máme teda Ranka, tak počkej, půjdeme hledat asi někde. Můžeme jít hledat jako, co když je ztratil u sebe v bytě a my je tam půjdeme najít? Přijel spousta lidí. A tady je, počkej, tady je Klára Žak. Nazdar, fešáku. Zdravím. Promluvím si o té reklamě. Dostala jste, volalo vám spousta lidí ohledně, ohledně toho inzerátu. Aspoň 40. Krásná žena. Vždycky přitahuje obdivovatele. Víte? Ale Aloysius je ten, je z nich nejslibnější kandidát. Vždycky jsem chtěla renomovaného doktora. Vyhlasného doktora. Myslíte, že z nás hodně celebrit? To nevím, ale myslím si, že pár jich bude. To je báječné. Nemůžu se dočkat, až budu hostit večeři s jeho přáteli. OK. Slečno. Slečno, jsem v tom jenom pro peníze. Tak, Aloysiusi? Zdravím. Hele, ohledně Martiny nemoci. Aloysiusi, moje dcera je nemocná. Mohl bys jí prohlédnout? No ale samozřejmě, jí prohlédnu. Je to má povědost, jsem přeci doktor. Si myslím, že není doktor, ale to je jedno, to furt zdůrazuje, furt se chvástá všechno, já si myslím, že není doktor. Dobrá. Počkej, to je všechno dokola, ok, konec konverzace. Dobrá, děkuji. Marta chce něco si promluvit, ale to je... Marta, žena, já nevím, jak se jmenuje žena. Ženo, jak se jmenuješ? Co tady děláte, slečno? Ona to čistí, jo. Tak tohle je absolutně nereálná situace. Pochybuji, že to bude čistit. Drhnout. OK. Hele, obchodník se tam objevil. Braille bychom mohli koupit. Ne, počkej, on potřeboval předpis vlastně, Ranek, že jo. To potřebuje lék nějaký. Potřebuje, že no. Anna. Jo, Anna se jmenuje. Anna Stein. Čekáhle. Ježišmarja, rozbitá televize. Televize se rozbila, Karle. Postarej se. Of the breakage. OK. Postarej se o to. Zavolej opraváře. Hned jak budu moc, tak to spravím. Děkuji, zlato. Jsi ten, jsi skutečný kutil. Čekej, půjdeme sem. Promluvit si s obchodníkem, služebníček, hele, počkej, promluvíme si obchodně prvé, teda promluvíme si obchodně, prvé si tady vezmeme tohle, z toho, džíny, za 6300 džíny, to je nelegální, čeče, tě zatknou. Víno, není náhodou někdo znalec vína? Já bych to koupil, ty bláho.
Nejhorší je, že ta hra není zapauzovaná. Jabka jsou taky nelegální. Hele, já si koupím pár věcí, jo. Sice asi nebudu potřebovat, ale koupíme si je. Dobrá, někdo přijel, tenhle máš úkol. Jo, počkej, ještě ten ty konzervovaný. Hele, ohledně těch konzerv. Nepotřebujete importované konzervované jídlo? Cena je 50 konzerv za 4000 peněz. Je to importované? Tak proč jsou ty konzervy tak obouchaný? Hele, vezmu si je. O to je vždycky poptávka. Vrať se zítra, dám ti ty peníze potom. OK, cool, super. OK, to se... Počkej, já si tady můžu koupit opravářskou sadu. Furniture appliances, to bude ono asi, že jo? Koupíme si tohle z toho. Tak, tahle z ta... Kurně začíná to být nějak moc, já nevím co dřív. To ne. Ahoj Fešáku. Ahoj. Zjistí to, co chce. Co vlastně chcete? Co tady chcete? Co chci ženská? Vy jste mě teda prohlédl, drahý Karle. Ale to by stačilo. Pro teď. Najděte mi láhev něčeho silného. Ano? Dobře vám zaplatím. Nudím se. OK, obchodníku. Pojď sem. Nemáš láhev nějakou? Ty bys měl mít... tady máš visku. Holy shit, 1000 peněz. OK. Ale zostavím 4000 zítra. Dobrá, to je jedna věc. Druhá věc. My můžeme mít opravit tu televizi. Zkusíme opravit tu televizi. Ne? Tak, zkusíme to opravit. Bum, bum, bum. To opravujeme. Patrick Stein. Stop. 500 odměna? What the fuck? Jsem měl koupit jenom víno do prčic. A chtěl něco silného, ale... Pojď sem ty obludo, tady máš chlast. Za fešáku, jasně, tady alkohol. Chtěl jste alkohol, co jsi přinesl? Whisky, OK. Naposledy jsem tancovala tak tvrdě, nebo tak moc, že jsem si zlobila oba podpatky a několik stolů. To byly časy. OK, wow. Tak to mě stálo 500 peněz. Dobrá, televize je spravená. S tebou si teda můžu promluvit o tom, že to je spravený? Co je, Karle? OK, ty mě ani nepochválíš za to, že jsem to spravil. Dobře, půjdeme za Aloysiusem. Aloysiusi, OK, nazdar. Hele, ohledně výsledků ty prohlídky. Víte, co je s mou dcerou? Nechci vás vytěsit, ale Martě není dobře. Bibacillar Rails. What? Co to je? Bibacillar Rails. OK, Google. To mě zajímá, co to je. Bibacillar Rails. Crackles. Nachází crackles. Bibacillar crackles. Ale slovník to nenachází. Počkej, angličtina, do češtiny, bibacillar, jorubština, to je prej jorubsky, ok. Crackles? To bude nějaká kravina, ne? Nebo není to tady jen na stránkách. What are bibacillar crackles? Crackles bubbling or crackling sound? Bublající nebo praskající zvuk, který přichází z základu jako nebo uvnitř splic a mohou se objevit, když se plíce, když se jako nadechujete nebo vydechujete. Většinou jsou jako rychlé, krátké a mohou být popsány, že zní jako suše nebo mokře. OK. Přebytečná tekutina v těch
se tomu nadává. V dýchacích cestách to vytváří tento tento zvuk. OK, pneumonie, bronchitída, pulmonární edem. Samý lepší věci. Wow, to bude drahý. Takže vyvazila Rails ve spodní části obou plic. OK. Potřebuje okamžitě potřebuje antibiotika. A jak jen já mám rád domácí medicínu, potřebuje ty zahraniční léky. Místní léky jenom jí to jenom zhorší. A už je to, už tak je to vážné. Odkládání by mohlo vyústit dokonce ve smrt. Pa! Je to 20 000 za léčbu. Pa! Oblouvá se, ale nehol jsem najít nic levnějšího. Kvóty, předpisy, regulace. Už tak riskuji mnoho, abych pomohl vašemu dítětku. OK. Holy shit. Life-threatening condition. Mám 92 hodin, abych našetřil 20 000 peněz. Síláš. Hele, vrať mi tu flašku, ty whisky. Vlastní cizí hudbu je nelegální. OK, jasný. Jo. Tebe vystěhujeme, kamaráde. Ale už se musím nechat, ten je dobrý. Musíme splnit tenhle ten úkol. Jesus. Rychleji, že no? On spí asi, co? OK, tak já s vámi nechci mluvit, smůla. Už s vámi mluvit nechci. Počkej, třeba bude mít nějakou, třeba s ním budu moc o něčem mluvit. Halo? Nemůžu, OK, dobrý. Všichni jsou doma, mám takový pocit, že jo? Všichni jsou mám takový pocit doma, tak to je špatný. Do prkínka. Ty brýle ještě by to chtělo teda najít, ale jako kde je mám najít, to fakt netuším. Můžeme se podívat tady po nich jako asi všude, ale tady on nebyl u nás doma. Peníženka s málo penězi. Já nevím, jestli ty věci mám brát a prodávat třeba, nebo hodinky. Jo, jako k čemu mi to je tyhle ty věci? Prodávat, nebo prodávat majetek naší rodiny. brýle, výborně, OK. Osobní deník nájemníka, teď to je moje dcera, ty vole. Dozvím se přesto něco, jako když na to kliknu nějak, nedozvím. Dobrá. Ty jsi vzhůru, skvělá nabídka. To jsou brýle, to jsou ty věci. To je tohle, to je brutál, a tohle, to je další brutál. 3000, OK. 3000 dostanu od nich, 4000 dostanu za konzervy, to je 7000. Jsme na nějakých 8500, no tak to ještě nějakých, vole, 11500. To nevím, kde to vezmu. To znamená, já si tady počkám na pana Joudu. Hello. Pije, OK. A to jakože dost. A to mě zajímá asi teďka. Tady je úkol nějaký. Já potřebuji tohohle Joudu. S tebou si potřebuji promluvit. Tak, co chcete od starého archiváře? Ohledně brýlí. Našel jste mé brýle? Prohledal jsem celý dům a nic jsem nenašel. What? Kdy tě mám v inventáři? Možná nejsou ony asi. Možná je někdo vzal. Jasně, to už jsme měli, ale. Do prčic. Tak jako. Jeho žena tam furt je, myslím, že jo. Hele, pojď sem ty jodu. Nová direktiva. Počkej. S tebou. Zdravím. Ohledně dokumentů. Stále nemohu uvěřit, že jste se rozhodl nám pomoci. Nějaké novinky?
Tady máte svůj certifikát a teď nyní jste svobodný. Počkej, co to je? Direktiva je nelegální brečet. A nebo pro více než 3 osoby se setkávat mimo hlavní náměstí. What? Okay. Jste svobodný člověk. Neuvěřitelné. Vy jste to dokázal. Nyní vám nic nebrání v tom odejít. Obávám se, že to není dobré. Moje žena se pokusila koupit lístky na vlak, ale neprodali jí je. Vypadá to, že jsme byli zapsáni na černou listinu. Musíme najít způsob, jak opustit město a dostat se od něho, co nejdál to půjde. A možná dokonce opustit zemi. Můžete nám pomoci? Zkusím na něco přijít. Aspoň to je jenom černá listina, ne listina k popravě. Moje vděčnost nezná mezí. Začal jsem znovu věřit v lidi, poté co jsem vás potkal. No znovu ne, ale že začal věřit v lidi. Slečno Rózo, paní Rózo, dobré odpoledne. OK, tak se mějte hezky. To znamená, že ona odešla a pan archivář je taky fuč, ne? Není? Pan archivář je tady. Prohledáme to tady. Oh, wow. Oh, people who steal belongings of others will be prosecuted under law. Okay. Oh. Okay, nemůžeme krást. Dobrá, nainstalujeme kameru. Nejprve. Oh no, archivář. Oh, jde pryč, okay, dobrá. Prvé nainstalujeme kameru. A pak... pak budeme dělat další věci. Co ty máš? Stamp album, toothbrush. Okay. Já nevím, jestli musím krást, bláho. Nebo jestli třeba tady najdu jenom jako věci, jakože abych ho mohl nějak to. Oh wow. To jsou jeho brýle, ne? Do prčic. Tady má brýle, jo. To je, nechápu tohle, co teďka, jak mám jako dělat. OK. Zkusíme jít pryč. A nahoře, a tenhle ten Jouda je doma? Nebudem špehovat. Je doma, OK, tak nic. Pane Aloysius, si špaku. Zdravím. Dát peníze na Martinu léčbu. OK, ohledně léčby, Marty. Chápu vaši reakci, ale toto je konečná cena. Jesus. OK, co se stalo? Jsem na pokraji zhroucení. Ať odejde, ať zklamala mě. Celý den si zpívá. Vzala si moji kolekci vzácných vín pro své přátele a dokonce se ani neomluvila. Pořád tancuje a zpívá, zatímco já umírám v hrozných migrénách. A žádné náznaky výčitek. Jak můžu pomoci? Ať odejde. Prosím. Sám to nedokážu. A chci jet na vyhlídkovou plavbu. Dokonce jsem koupil lístky. OK, proč ne? OK, vyhodím ji odsaď. Obtain cruise tickets for Shimmer. Možná když se jí zbavíme, tak nám dá ty lístky. Kouří.
kouří dýmku, tady všichni kouří dýmku, i když ona má si... Ježíš, co chcete, rodino, do prčic? Děláte si srandu ze mě? Kde ten obchodník? Paní Kláro? Nazdár, nazdár. Já jí můžu rovnou vyhodit, vyhodit? Co kdybych jí, ona je docela taková jako blbá. Nebo není hodná, není hezká, nebo hezká si je, ale není fajn, že bych jí nahlásil. Jak jí můžu nahlásit, ale co můžeme udělat? Teď asi nic, skončíme, já ji můžu vyhodit. Co ty, synu? Ano, otče. Já jsem furt nemluvil o těch dolech asi. Zeptat se na brýle. Neviděl jsi brýle, které patří tomu starému muži, který žije ve druhém patře, Patriku? Ne, promiň. Musím jít. OK. Ano, otče. Co se stalo? Máš problémy na univerzitě, synu? Ano, tati. Rektor nařídil, abychom se zúčastnili další sbírky. Je to hodně peněz a já nemám šajna, kde to mám sebrat, kde mám vzít. Kolik? 15 000. Cože? Seš zbláznil, ne? Až lidi nemají, my nemáme tolik peněz. Jestliže to bude takhle pokračovat, nebudeme mít už koho učit. Možná, ale to je záměr. No, počkej. Uvidíme, co zvládneme, co dokážeme. V nejhorším případě si prostě najdeš práci. Země potřebuje horníky. To je fakt vtipný, táto. Ale díky. Marta je nemocná, Patriku. Potřebujeme hodně peněz, abychom ji zachránili. A kdo ví, jak dlouho to bude trvat. Já vím, 73 hodin, přesně. Možná přijde čas, kdy budeme potřebovat víc a víc peněz. Já to chápu, tati. No, to jsem rád, že to chápeš. Co pak je, Karle? Jak můžu pomoci? Co chceš, ano? Potřebuju 700 dolarů na... Nebo 700 peněz na poplatky. What? OK, shit. 700 peněz je dost. Ten obchodník řekl, že přijde zítra a zítra nepřišel, protože zítra je dneska a dneska tady není. Takže včera lhal, že zítra tady dneska přijde. Sakra. OK, o tom si promluvím později. Hele, já už jsem fakt otrávený z tohohle, z těch všech poplatků a... Děláš si ze mě srandu. Není to jako, kdybych si furt něco kupovala pro sebe, pro svoji informaci. Už to jsou 3 roky, když jsem si koupila nový punčochy. Jestliže nezaplatíme naše poplatky, odstřihnou nás. A naše topení je už tak špatný. Vzhledem k tomu, jak vlhkej tenhle sklep tady je. A nebo nebudeme mít vodu. Nic, čím si budeme moc mít ruce, nebo dělat polívku. OK, já to chápu, já jsem řekl jenom, že si o tom promluvíme později. Ty vole, ne, že jako to nezaplatíme, ne, do prkínka. Hele, obchodník, super. Obchodníku. Tak, peníze za ty konzervy. 4 000, jak jsme se domluvili. Vaše konzervované jídlo se tak dobře neprodává. Je těžký si ho zbavit. Nic jsem na tom nevydělal. What? Zde je obálka s téměř polovinou peněz. A buďte vděční i za tohle. What? Ty šmejde. Počkej, tomu mám jako prodat ty peníze? Je to len z toho, to je hudba.
On prodává ty nelegální věci. Můžu ho nahlásit? Třeba za to dostanu fakt velký prachy. To jako mám prodat polovinu peněz? Víte, to je sotva polovina, to není ani polovina peněz. An envelope of money for canned goods. Počkej, tak schválně, já nevím, jak to... Okej, to já musím asi dát jemu jako a on mi to... Nebo to dá, počkej, nebo to dáme. Počkej, tak já nevím tohle, co teda jak funguje. Možná jemu to dáme. Nahoře. Tohle nevím, jak funguje, já myslím, že mi dá rovnou prachy, on mi dával obálku s penězma. Pojď sem ty, Jaudo. Či si z těch úkolů, to je hrozný tohle. Ta hra je brutální, jako. Nevím, co dřív, furt nový úkoly, nesílám to plnit. Nesou mi peníze za to konzervovaný. Ježíš, já mu měl vlastně dát 3000. Ty vole, what the fuck, já mám jenom 1500? Oh shit. Opovaž se mě vyhodit. Vymlátím z tebe ten zbytek duše, co v tobě zbývá, nebo ty zbytek smyslů, který v tobě jsou. Ano, tady je obálka. Je to jenom 1500. Domluvili jsme se navíc. Co, jak jsi mě poslouchal? A nebudou víš snad počítat? Ten obchodník mě natáhl. A co je, a co dál? Dal jsem ti, a co jako? Dal jsem ti krabici plnou konzerv. A ty mi dáš peníze. Zaplatit vlastní peníze neexistuje. Hele, budeme to držet pod pokličkou. Flip off. Nebo mu dáme... On mě může zma... Počkej, já jsem viděl screenshot. Oh no, já jsem viděl screenshot. Ne, to je spoiler. Já jsem viděl screenshot, teď si to vybavuju. To mají na tom, na Steamu. Přímo. Myslím, že buď to na Google, když jsem dělal náhled pro to video, anebo na Steamu to mají přímo. Že tenhle borec mě zastřelí. To nemůžu. To mě určitě zastřelí, když ukážu. Fakáče. Takže buď to minus reputace, anebo mu nabídneme, aby si viděl peníze. S čím ale, že já potřebuji zdržet, aby mu tam nainstaloval kameru a abych ho nahlásil. Jasně, nabídne mu, aby viděl peníze. Přísahám. Budeš mít kotvu v zadku. V obrovskou kotvu, která ti bude viset z rezavého řetězu. Od obalenýho mušlema. Poslouchám. Ale jestli mě znovu natáhneš. Přísahám, že tu kotvu budeš mít v zadku ty. V obrovskou kotvu visící z rezavýho řetězu obalenýho mušlema. Hele, pomož Šimrům, aby opustili zemi. Zaplatí ti dobrý peníze. Oh, wow. Máš přece místo na té svý lodi, aby si je ukryl. Zajímavý. Chceš, abych byl s mořským kojotem? Chceš udělat z mořského vlka mořského kojota? Počkej, popřemýšlím o tom. Dobrá. A dokud jsou ty peníze zelený nebo něco takového. Řekni jim, aby šli na molo. Chlapec v papírový čapce je bude čekat. Někoho zavolám. OK, to zní zajímavě. Jste tam někdo? Ten spí, OK, tak to nic. Tady jste někdo? Já budu se asi začít krást jako věci. Ten s někým telefonuje, tak šlachrnět. Počasí. Já budu se začít asi krást věci, protože... Protože jinak žádný peníze nevydělám takhle. Profilovat. Klára Žak. Apartment číslo. Holy shit. Co to je? Dvojka? Jednička? Dvojka.
profil, apartment, já jsem to měl uložit do prčí, Klára Žák, apartment číslo 2, female, status, žije s Aloysiusem, co dělá? Unemployed, já myslím, že je nezaměstnaná. Tak, poslat. Jo, víte, já získávám peníze za ty zprávy. Za ty profily. Zajímavé. Tohle joudu Popanedo. Popanedo žije ve čtyřce, ne? Popanedo, ano, čtyřka. Byt čtyřka, mail, žije sám a je to Coil Bosun. A, ale nic o tobě nevím, do prčic, okej. Okay. Musím něco o tobě zjistit. O dalších lidech něco vím, ale o tobě zatím ne. Vy jste se probudili, Šimrovi. Budeme šmírovat. Šimrovi se probudili, okej. Okay. Co to je? Jo, to je ten profil, okej. Okay. Zaklepeme na Šimrovi. Doufám, že bude otevřít pan Šimr. Ano, pan Šimr jde. Paní Šimrová. Tak musím dodělat, protože už jsem chtěl tu epizodu skončit. Takže jsem ji neskončil. Mám 2000, ještě 10x tolik. Super. A to navíc ještě mě čeká zaplatit 700 peněz. Pane Šimr, nazdar. Zdravím. Hele, ohledně útěku z města. Přišel jste na něco? Bohužel. Ta nejlepší možnost je dostat se na člun a uplout pryč. Tohle místo je naprosto šílený. Neříkejte to, neříkejte mé ženě, jak jsou věci špatný. Ještě neví, že nás dostali. Hele, ohledně útěku z města. Jo, počkej, what? Všechno nejlepší, Karle. Nebo mějte se dobře. Počkej, ale teď já jsem... Čeče, okej. Okay. Jsem si s tebou měl promluvit. Možná příští den? Nevím, je to možný. Je nahoře ten Yoda? Asi je, co? A je tady, okej. Okay. Dobrá, co teď? Co teď dělat se potom? Já nemůžu skončit epizodu, dokud to není uložený. Nová direktiva. Je nelegální vlastnit rybu? What the fuck? Třeba jako opravit ty 500 peněz, jako oni nic neplatí totiž, ale oni jako oni mi nic neplatí, ale jsou, je to příležitost, jak vydělat peníze. Hele, on odešel, super. Půjdem tam, nainstalujem tam kamery. Já ho musím dostat, ale zkusím krást, jako, protože hold, jinak peníze nevydělám. Illegal object found. On má úplně brutál nelegální objekty, problém je, že já ho ale potřebuju teďka. Ty se budou prodávat za těžký prachy, ale ty nelegální objekty, ne? Okay. To si uložíme. Našli jsme... Našli jsme... důkazy. Oh. Ranková. Dobrá. Aloysius. Tady jsou tři možný dát. Holy. Holy moly. Kniha. Nevím, jestli se vyplatí krást, ty jo. Možná jo. Empty bottle is the person who lives here. Okay. A instaluj to, protože už se možná vrátí.
Tak. Tady dáme tohle, nevrátil Shimmer a Ranek se vrátili. Zkusím promluvit. Oh, wow, Genie. Nelegální. Tobacco watch. Brýle. Blue shirt. Novej účet jsme obdrželi. Okay. Tady je spousta věcí. Okay, já nesmím asi vyjít ven, když on tam ještě bude. Spousta věcí, co můžeme případně prodat, ale... No počkej, on je dole. Tady je. Můžeme si s tebou promluvit ohledně... Počkej, tak co mám dělat? Já myslím, že mám... Plough of the phone, Dr. Tony Griffin keeps bugging him. Oh, já jsem měl možná jít k němu domů a najít nějaký blbosti na ní taky, do prčic. Okay. Obtain cruise tickets. Oh, jo, ty cruise tickets já získám od něho asi. Nepřečkej, to získám, jo, aha, ne. Shit, tady se mi ale křížejí dva úkoly. Jeden od toho šmejda z té lodě, který ho možná vezme na to, a jeden od Aloysiuse. Počkej, tak já zkusím prvé Aloysiuse vyhodit jí, pak když to nevíde, no tak z toho popenda, no uvidíme. Každopádně, tohle video jen tak neskončí asi, nebo respektive se mi ta hra jen tak neuloží, takže bohužel musíme ukončit teďka video a já budu pak pokračovat rovnou v dalším videu od tohoto místa. Takže pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Ryby Holdera, my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.